Moje vojenská léta. To byly časy. Tehdy jsem kromě politického školení mužstva vedl i písňový soubor Zelené maso. Těch asutů, co jsme vyhráli. První asut, druhý asut, třetí asut, čtvrtý asut, až ten nešťastný pátý. To vyhrál poručík Pivoda s pásmem Zelená má zelenou. A to byla rána pod opasek. No, co se dá dělat? Vojna je vojna. Pivoda byl povýšen a já byl převelen do posádky na Doupov. No, šel jsem rázně, rozvážně, ale energicky. Rázem jsem se ocitl na cvičišti na Doupově přímo uprostřed ostrých střelek. Bylo to krajně nebezpečné. To je kulek, to je kulek. Ale ten měl dobrou mušku. Bez vážnějšího zranění jsem se dostal až do kasáren a tam to všecko začalo. Dostal jsem ďábelský nápad, zničím Pivodu. Jistě to najdu pár skupných a slušných chlapců, kteří hrají, zpívají, tančí. Dokáží se uvolnit, odreagovat. Zautočím na Pivodovou skupinu vojenským humorem a satirou. Doplazit, vstyk, vstyk, hlašte se, co ty švejkoviny? Vojín Kajzer. Co to provádíte? Provádím zde rekognoskaci terénu. Hlašte nález. Objevil jsem zde v divadle český granát. Okamžitě odhodit! Ksany! Výborně, Kajzer. Máte humor? Pomůžete mi zničit poručíka Pivodu. Ty, Kajzer, a víš co? Říkej mi Juro. Já přece pro tebe nejsem žádný lampasák. No tak, co? Tak jo, Juro. Komu týkáš? Odplase ty bažante. No, tak jsme byli dva. A hledal jsem dál. Ve vozovém parku jsem zastihl při aktivním odpočinku svobodnici Hanušovou, přezdívanou Granátové jablko, a desátníka Vimra. Chyci mě, a nechytí mě, nechytí mě, a nechytí, nechytí, ale nechytí mě, nechytí mě, nechytí mě, nechytí mě, nechytí mě. Kde jsi? Tady za otečkem. Vrať mi ty šňůry. Až mi vrátíš fučíku v odznak. Řeknu to devěťákovi. A dneska slouží Rorek. Rorek? Rorek. Rorek. Rorek? Tak na. A zase si mi naletěl, naletěl. Rorka převeleli. Zase vedeš. Baba, oplatky se nepečou. Pilový se nejedí. Tak hele, dost. Musíme pilovat. To je fakt. Pilovat se musí. Tři, čtyři. Hlašte se. Svobodnice Hanušová. Desátník Vimr. Co to provádíte? Nacvičujeme šavlový tanec. Výborně. No, prosím. No a teďka s hudbou, ale to trošku vypadá. No tak! Stop už, stop! Rozchod! Pokračujte v aktivním odpočinku! Máš babu? Já ti dám babáky, dětku. No, a už jsme byli čtyři. A hledal jsem dál. U výstrojního skladu, nedaleko army, kousek od Marotky,
jsem zahlédl Rotného Srsku a Četaře Korna. Trváš na tom? Jo. Jak myslíš? Obě. Jedno. Levý nebo pravý? Pravý. Dík. A tak nás bylo šest. A to stačilo na zničení Pivody. Příští azut jsme vyhráli a Pivoda byl převelen na Doupov. Hurá! Na můj povál! Pochlejem chod! Hurá! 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 Uvo na doči, vás dva. Tam je stát, vás dva. Přímo! Hed! Podejte hlášení. Hlásím, že jsme připraveně. Výborně. Vždy připraveně. A ještě líp. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí kvete modře. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí kvete modře. Levá, dva. Vojáci jdou, bože, jaká je to krása. Vojáci jdou, dá za sebou. Vojáci jdou, každé dívče srdce jása. Vojáci jdou, kobylka malá, kobat se nedá, komáři nechce stát. Kobylka malá, kovat se nedá, kováři nechce stát. Tak jako má milá, když se na mne hněvá, hubičku nechce dát. Tak jako má milá, když se na mne hněvá, hubičku nechce dát.